Tenhle herec, on je prostě blázen. On má prostě jako zajímavou energii. I tím, jak se zakoktává, což teda pan režisér nechce. Takže všechny ty kokty vlastně šly do... To třeba, já vím, jenom jsem nezačal. On jako jede třeba nějaký monolog, je to takový jako tichý, skvělý a to, a někde to splete a v tu chvíli je nějaký výbuch od něj jako osobně. Já jsem... My máme pořád ty kliky vytažený, tak aby to bylo na ticho, takže to jsou velký rány do hlavy. Pozor, máš moc velký náboj! Pozor, máš moc velký, jo, jedem. To zakoktávání mě se děje taky, protože to je ten, že ten mozek je zrychlenější než mluvení. Já jsem dost energický člověk, já prostě žeru cukry a jedu vždycky doplně. Ostatní lidi jako odpadají a vlastně mě strašně rozčiluje, že oni jsou zpomalený a já to jako nedávám. Hele, nový plán, pošlu na ně bleskovou smršť a ty do ní jenom vrazíš, vší silou, nohama napřed. V tomhle z tom filmu je těch berů víc. Protože se vrací do minulosti, to znamená potkává svý vlastní já. On ten Flash tam má více poloh, je těžké ty polohy jako najít, ale on to našel a myslím si, že se to bude líbit a že to bude jako super. On se s tou rolí prostě úplně zžil. Ten v minulosti, to je normální pubí, který hulí trávu, prostě jede s houbičkama, prostě je to takový freestyle. Přeskakuje mu hlas, je nadšený z každý věci. Ten základní Barry je takový jako ukázněnější, už trošku jako vyspělejší. Uvědomuje si, že to zvoral a teď, že to vlastně musí se celý napravit. Protože tu minulost, kterou on pozmění, tak vlastně se přenese i do budoucnosti. A ta budoucnost je úplně jiná, než kterou znám. Moc vás budu kina na film Flash. Je to plný napětí a určitě se pobavíte.